posluchačky. Tak, houky nám jdou do tanečních, protože nám přišly nové satény, satén, šifony a Venecie, což by se vám možná jako na zimu mohlo zdát, že není úplně ono, ale čekají nás konečně snad už taneční maturáky, plesy, firemní večírky. Takže na to všechno se samozřejmě zase tyhle slavnostnější látky a šaty hodí. Takže tady vidíme kombinaci právě vršek Venecie, protože pěkně pružná obepne, spodek satén, elastický, ale on je, my víme všichni, že ten náš elastický satén je elastický jenom mírně, aby třeba v té sukni se hezky sedlo, ale není to elastický, takže by to šlo z toho dělat úplně to, co znáte třeba s úpletem. Takže tady máme satén a Venecii. Pak tady je další kombinace satén šifonu. Ten je takový matnější a stejně krásně se nese a šifonu nahoře. Ten pochopitelně je průsvitný, lehoučký, takže podšívat nebo všívat pod prsenku nebo různě vrstvit. Krásný vzor tohleto. To budou pak, to jsou pak třeba takový ty šaty. Já si myslím, že třeba se štrasovým páskem krásně poslouží na ty večírky, ale když je potom takzvaně odstrojíte, proč by to nemohly být i letní šaty. Potom tady máme tyhle proužky, ty máme ostatně ve dvou barvách, máme i variantu růžovější, ale na proužky pozor, já jsem je tady na figurínu oblíkla horizontálně, protože se mi to líbí víc, ale horizontálně jsou do šíře. Jo, takže když si koupíte takhle délku, tak jsou takhle ty proužky. Takže buď se vejdete do šíře s tím projektem, a pokud je chcete horizontálně, anebo chcete zeštíhlující vertikálně, ona je nepotřebuje, tak jsem je dala obráceně. Ale třeba u těch saténů, tam zase, že jo, ta pružnost je jenom taková lehká, takže to úplně asi nevadí, když to otočíte třeba na kolovou sukni, to vůbec nevadí, protože tam žádnou pružnost nevyužíváte. To samé třeba ty šifony, ty přehozy, tak se toho taky úplně nemusíte držet, ale je dobré s tím počítat, abyste prostě měli to položené tak, jak chcete. Takže buď se vejdete do šíře, nebo počítáte s tím, že jsou ty proužky svislé. Tak, další z těch krásných, lehkých nádher. Tak, abstraktní mramorování máme ještě v šedé. Už budeš tady takhle po stole, jo? Tak já to budu rozkládat na stůl. A ve fialkové, to je taky moc krásný. Tady třeba bych zase viděla kombinaci s jednobarevkou, s nějakou temnou modrou, modrofialovou. To bude takový to noční obloha. Tak a tady se nádherně leskne. To je krása. Tak, tady máme další Venecii, květovanou. Tady ta je hodně zajímavá. Vytváří skoro až takový ten folklorní nádech, přestože je to skoro Minecraft. Ne. Je to hodně zvláštní. Tohle je hodně zvláštní vzor a myslím si, že na správném výrobku to bude pecka. Potom duha, takový impresionismus, případně ještě i sitější proužky na šifonu, a ty šátečky, přehozy. Samozřejmě geniální dárečky pro babičky, nebo já nevím, jestli geniální, ale my si je vždycky dáváme. Jsou různý ty lehoučky, šátečky a přehozy. Naše babí to třeba opravdu kombinuje, že ke každému oblečení má prostě jiný, jinak barevně laděný, takže za nás je to vděčný dáreček. Hodně zajímavý tenhle ten vzor. Ten je krásný. Ten by se mi líbil i vymyslet zase něco třeba do bytu, do domácnosti. Mám ráda tenhle vzor. By se mi líbilo i, jak se dělají třeba takový ty obrazy, kdy se jenom napne látka do toho rámu, tak tohle si dovedu představit, i ve větší ploše si to dovedu představit. Takže to byly tyhle krásky všechny na ty elegantní a společenské příležitosti, případně na ty polštářky, povlečení a různé dárky. Takže koukněte zase do kategorie Venecia, satén, šifon a satén a šifon, protože jsou tam teď doplněny krásné vzory. Tak, potom se nám vrátilo do nabídky Minky.
Tam bylo totiž takový jako ten zájem o minky byl takový různý. Někdo si o něj psal, někdo ho nemá rád, že je to umělotina za nás. Za mě je to prostě krásný, je to příjemný. Já mám třeba i vnitřek nákrčníku, vůbec se v tom nepotím a to jsem na umělé materiály poměrně háklivá. Já si myslím, že tady, jak je prostě rozčesaný ten chloupek, tak vůbec nevadí, že to je umělý materiál, protože je prostě strašně příjemný. Tady máme výběr takových pastelovějších barev, ale je jich na e-shopu víc. Takže minky máme teď tady s těma ťuplíčkama za 209 korun za metr, takže mrkněte, kdo na něj třeba i čekal nebo číhal zase i do těch nejenom miminkovský věci, nejenom do kočárku a na přebalovací dečky a podložky, ale i na ty právě doplňky. Říkám, já miluji třeba vnitřek nákrčníku, dělá to prostě krásný efekt. Tak, a máme tady Vánoce. No, v supermarketech už je mají, dobře, tam se jim vždycky trošku smějeme, jenomže my víme, že samo se to neušije, takže vládky s vánočními motivy je na ně poměrně nejvyšší čas. Takže tady mám teď zrovna na ukázku dva úplety. Takže pokud chodíte ke štědrovečerní večeři a ke stromečku sladění tematicky, tak tady máme takovýhle úplety na trička, legíny a podobně. Nebo pokud máte na to náladu, nebo dětičky rádi už se těší, a tak i prostě na ven, že jo, čepičky, nákrčníky, klasika. Tak a potom tady máme další. A to jsou popelíny. A tam už je to ideálka. Jsou zhruba od 159 za metr, každý trošinku je to jinak. A tam už je to přesně na ty dárky, na ty doplňky, na ty dekorace, vyladit si krásně celý byt. Takže třeba tady vám ukážu hnedka naprosto úžasnou kombinaci za mě a možná by se k tomu dalo ještě tohle. Takže tady si myslím, že úplně doladěná k sobě vločky, srnečci i stromky. Takže to si myslím úplně skvělý, pak je tady takovýhle vzor, takový decentní, ten jakoby může být na Vánoce, může být celou zimu, a nebo totálně absolutně vánoční. Tak a pak jsou tady ještě zvířátka a ty jsou zase, kde je možnost vybarvení, když si koupíte textilní fixy, tak můžete s dětma vybarvit a když ušijete takový prostírání nebo polštářek a babičce ho děti sami vybarví, tak si myslím, že radost bude dvojnásobná minimálně. Tak a když jsme u těch, tak tady jsou vánoční, teď se přesuneme trošku do hřejivých zimních a tak je tady teplákovina počesaná. Tady tyhle ty dvě bych chtěla jako vypíchnout. Ty jsou krásný a hlavně budou krásný do kombinace. Šedá s touhle pudrově růžovou, jsou prostě nádherný k sobě. Počes to má jenom jemňoučky, takže není nijak extra tlustá, nestratila nic ze své pružnosti, hezky pruží. A je opravdu jenom tenoučká a takový hladoučký jemný počes z rubu. Takže úplně perfektní. Tak, potom tady víc pro děti a takováhle abstraktní. To je taky moc pěkný. Různý i prodloužený mikinky, prodloužený hřejivý trička, anebo kdo je úplnej zmrzlík, tak i pyžámka. Z tyhle ty tenoučky klidně i pyžámka. Tak, potom teplákoviny nepočesané, klasické, stálice, to víte, z toho se dá prostě už téměř cokoliv, takže tady spíš jenom vám takhle rozbalím ty vzory, abyste se na to mrkli. Tenhle je vtipnej. A tady na ten mám spadeno já. A ještě navíc se mi strašně líbí v kombinaci tady s tím eukalyptem. To je za mě top strop, jak se říká. Tak a potom, hodně oblíbený, jsou ty vesmírné motivy. Takže taky. A zase úplně klidně i tady tyhle ty kombinace, tím, jak jsou tam stejný tóny barev, nebo s jednobarevkou, s tmavozelenou, tmavomodrou, černou. Takže tady si myslím, že tyhle ty vzory se hodně povedly. To samý tady ty... co to je za kytku? Kopretina. Kopretiny.
Tady ty kopretiny s hořčicovou, když se zkombinujou, tak to vůbec nebude tak divoký. Bude to vtipný, bude to roztomiloučký. Tak. A poslední, co vám chci ukázat, je zase, to teď klasicky dělám, je to střih. Náš poslední střih, který jsme přidali, je vestička Play. Pro děti ji prodáváme i hotovou ušitou na Unuo.cz, kde ostatně, kdybyste nestíhali šít nějaké dárečky, nebo si třeba říkáte, že ještě nejste na takový úrovni, že byste chtěli darovat vámi ušité oblečení, že byste ho radši koupili, tak na Unuo v pátek bude night shopping, takže velký slevy. Znáte to, night shoppingy chodí většinou po dvou, jo, jako houby taky rostou na jednom místě. Takže v pátek mrkněte klidně na Unuo.cz na night shopping. A tam jsou teda ty dětské vestičky Play a my už máme střih jak na dětskou, já si jenom tady zakasám ten můj prodloužený tričko, tak máme i dámskou vestičku Play. Já mám velikost mezi S, M a naše střihy, když chci na tělo, tak si beru S. Tohle je vestička M-ková, protože pod vestičku bych chtěla dát ještě mikinu. Teď ji mám jenom na tenký tričko. A myslím si, že super. Tady může být potisk kapsičky a zase potisk ze zadu. Hezky dlouhá záda, úplně v pohodě. Tak a další střih bude dámská bunda Street, na který se můžete těšit. Ta má taky takhle, ona má takovou, ona je trošku takhle jako prodloužená dozadu, jinak nahoře vychází z kabátku Street, tam taková vypasovaná, zase tam má ten vzor a dolů je tak zhruba takhle, jako ta vestička trošku pod zadek a hezky se v ní, jako zase oproti kabátku je zase fajn, že se v ní dá hezky chodit, pohybovat prostě na nějakou túru, na hřiště a podobně, takový sportovnější varianta, takže vestička a v závěsu bude pak bunda. Takže se těšte, říkám, mrkněte, když tak i na ten night shopping Unu a pokud byste chtěli nějaký dárečky nebo jste něco nestíhali našít ze softshellu, z Merina a podobně. A mrkněte na ty vánoční a zimní vzory. Mějte se krásně, ahoj!